Čau, já jsem Filip Šimůnek, je mi 16 let, jezdím 6 let na skateu a dneska natočím daily vlog na Boardfire. Tuto myšlenku mám v hlavě už docela dlouho a dneska bych ji chtěl zrealizovat. Dneska půjdu do skateparku v Kutný Hoře a půjde se mnou pár kámošů, ještě nevím to přesně, ale myslím si, že by to mohlo být fakt hustý. Takže vám tady natočím většinu svých věcí, co takhle ráno dělám, i předtím, než jdu vlastně na skate, vlastně moji takovou přípravu a natočím i jak třeba snídám. Jenom jsem chtěl ještě říct, abyste to video nebrali nějak vážně, protože tahle ta kvalita, co bude natáčena na můj telefon, co není ani iPhone, a sice má 60 fps, což je plus od minulého telefonu, ale odpoledne natočím i nějaký záběry na iPhone. Ale fakt jsem chtěl jenom říct, abyste to video brali i docela i s humorem. Teďka se vrhneme druhou část mýho dne, hnedka potom, co se vyčurám, jdu si udělat snídaní. Takže takhle už nějak tak vypadá moje snídaně. Mám tady medvídkovský křupinky z příchutí lískového oříšku a nějaký mlíko z peny. Jako normální člověk, nebo nechci nikoho takhle soudit, ale dávám se nejdřív křupinky, pak mlíko, protože to je jako lepší. Já to takhle dělám už od malečka a chutná mi to takhle nejvíc. Asi naopak to bude chutnat stejně, ale tohle to dá si prostě o pocit, si myslím. Takže teďka jsme se přestěhovali do koupelny, kde si normálně čistím zuby, myju se, nekadím tady, kadím na záchodě, ale teďka si jdu hlavně čistit zuby, umyju se až předtím, než půjdu na skate, abych měl za sebe takový lepší pocit svýho těla a cítil bych se takový víc fresh. Čus, tady je Fíla, co edituje video. Jenom jsem chtěl říct, že tady mezi těma dvouma snímkama jsou asi tak 3 hodiny. Mezi těma 3 hodinama jsem jenom hrál videohry a nic jsem nedělal. Nechtěl jsem tam dávat, takže jenom kdybyste se divili, že teďka si čistím zuby a zase jim, tak jenom pro pochopení, abyste prostě věděli. Jelikož jsem celkem línej a už je jako čas obědám a v ledničce zase jako nic není, jako vždycky. Takže nedávno teďka před pár chvilkama přijela teta, přivezla koláče ze Štemberka. Mám jich tady asi 5, takže sežeru všechny. A ještě se pak u Čonga po cestě koupím korny a snad by to jako mělo stačit, no. Nakonec jsem si jenom 2, ale byly moc dobrý. Takže teďka teda pojedu do skateparku a nebudu vám natáčet cestu od baráku až do skateparku. Původně jsem to chtěl natočit a nakonec jsem to seru, protože úplně nevím, jak bych to udělal, jak bych moc musel jako kde to natáčet, abyste jako nevěděli, kde bydlím. Takže já to seru a udělám kouzlo a objeví se v parku. Takže čus, teďka jsem přijel z skateparku a zatím tady je tamhle Ondra Lokaj, tamhle je Pavel Ondráček, tamhle Ondra. Toho bude určitě ještě Erik a vše přijede Jakub Kerner. Ale teďka se vám jdu natočit dcerku, jak se rozjížděju. Vždycky se rozjížděju tady na tom nejlepším bazénu, tady prostě malinký bazénku, který je úplně super. Takže teďka jsem se rozezjel v bazénu docela dobře, moc mi to kino nešlo, doma to dával na první, dneska to nějak nevyšlo, musel až na 10. To je jedno, je horko jak čurák, takže jsem se během 10 minut spotil jak debil, takže jsem si sundal tričko a budu jezdit bez trička, takže ty do píče, s tím jsem hubený. A teďka jdu jezdit na skočku a udělám tam pár nějakých hustých triků a to uvidíte.
nějaký pár triky tam do skočky, tak teďka uděláme nějaký hustý sérky tady na této prostřední sekci, kde je taková bedna nahoru, bedna dolů na každé straně, což je dobrý, když chceš prostě piču. A máš tady tamhle dolů rail, prostřední, pár triků na tom dám. A tady uděláme hlavně nějaký sérky, jaký malý, takový chill. Takový vtipný. Takový kruto přísný. Erik Mundil 2025, ne. Takže dneska super session tady ve skateparku, úplně mega bomba. Jaký záběry tam nejsou, jak jsem si dal strašný, někam jsem dělal double kickflip z bangu a spadl jsem na prdel, strašně bolí. Takže asi už nic, za 10 minut jde autobus, dneska super session pak s klukama, bude tam ještě ten Erik, tam to jste zase viděli a uvidíme se ještě doma, jak si dávám večeři a jdu spát. Čus, takže teďka si dělám večeři, jsem unavený jak prase, mám hlad jak čurák a jakoby už jsem si teda tu večeři udělal, akorát, že jsem úplnej píčus, udělal jsem si totiž lazaně, akorát, že já jsem to úplně blbě jako zajistil, ty lazaně. Takže já vám to ukážu, já jsem to totiž vytahoval a mi se to roztrhl. A já vám to ukážu, jak jsem to celý posral prostě. Koukejte na to. No, takže tady jsem to vytahoval, vole, lazaně. I s pecem, akorát, že se mi to úplně celý roztrhlo. A teďka to bude úplně v hajzlu celý, no. Takže, ale jinak tohle to je moje večeře, já se teďka kouknu nějaký film a to bude asi celý, no. Tak, teďka natočím mám takový konec videa, ještě předtím, než se najím, protože myslím si, že až bych to sněl na ten film, tak bych usnul. Takže to radši natáčím teď, než bych teda usnul. A musím teda říct, že jsem teda rád, že jsem se tomuhle videu jako dokoupal to natočit. Jsem za to moc rád, protože mi to dost bavilo. Ze začátku jsem se docela styděl před tou kamerou, ale myslím si, že jsem docela s tím v pohodě. Ale jinak sledujte Boardfire, dávejte zvoneček, určitě natočím další video. Zkusím natočit ještě pak další video. My chceme příští den jet s Erikem Mundilem. Budeme chtít jet na Novou Štvanici. Takže z toho zkusíme natočit nějaký video. Ale jinak tady označím všechny lidi, co mi natáčeli video, jako jejich Instagram sem někam dám. A tam jsem prostě ty, co to natáčeli, i ty, co třeba to nenatáčeli. Ale jinak sledujte teda Boardfire a uvidíme se u dalšího videa. Snad. Píču jsem.